Tři muže? Muže. Připraveni. První kolo, fight. Takže 27. zápas, tady by nemohla zahřmět, to je těžká váha. Zatím se Habermanovi Lipovi podařilo přejít kár soupeře, ten se pokouší o gilotinu, ale těžko asi tyhle ty pozice se mu podaří dotáhnout. Takže to je Vít Martin, no, už se nemůže pomoct nohama. No ale pozor, podívejte, dokázal otočit. Dokázal se z pozice dostat přes ten pokus o gilotinu a neustále jí taví. A už je to pryč. Ne, opět zase. No, máme ještě 45 sekund tohoto kola, takové taktické bitvy spíše. Těch 30 sekund a stále takový pokus o gilotinu a soupeř proti tomu spíš jenom drží, co z toho bude a musí se přejít. Tak, toto pryč a těch 10 sekund prvního kola. Vzor. Teď nevím, jestli tam nebyl kop na hlavu, nebyl jsem si úplně jistý. Myslím si, že tam byl udělen minus bod tomuto. Na posledním kopu podle mě na hlavu soupeře na zemi, což samozřejmě není povolené. Kvit tvrdě maká na svém soupeři.
to je tam takové to zachycení hlavy. To dobře nevidím, jestli to má šanci na úspěch, ale podle mě asi ne. Vidíte, Filip Habermann dokázal přejít ten gard a dostat se soupeře pod sebe, takže teď třeba trefit nějaký úder, chtěl hrát a dobře protočil. No, ale zpět dokázal Martin Kvit protočit tuto pozici a naskočený úder na hlavu od pozice. Čeká nás ještě minuta ve druhém kole. Do dalšího zápasu se přičali Adam Bořáček, Milan Stančo. Do 20. Do přizáhleho, protože jako se slyšelo vás s Kamilou Žičkovou. A jdeme do třetího kola zápasu, prvního zápasu dnešního dne v těžké váze. Dokáže trefit. To je těžká váha a jeden úder může rozhodnout. Martin Kvit dokázal strhnout soupeře pod sebe. Zakończyłem.
tak je to nahoru dolů, oba dva bojovníci dokážou vždycky něco vytáhnout a Filip Habermann teď na konci třetího kola se dostává do výhodné pozice. Ale už to mají oba plínkecky chlapce teda. Čerpávající zápas pro oba dva. Sekund tohoto zápasu. Tak uvidíme, komu rozhodčí dají tento zápas a my se posuneme do polotíhy